Ale i tak Mária Šarapová ukazuje, že po návratu, po zranění stále ještě má co vylepšovat. Kromě kondičky také jistotu na podání. To rozhodně netrápí Eva Karloviče, který opět dorovnává náskok Andyho Rodika. 2-2. A kde jsou ty breakbally, které musel odvracet první 3 zápasy? Bylo jich 10. Velká škoda pro Rodika. Ivo Karlovič si teď vysloužil schodu. Opět výborným úderem podél čáry. Čopovaný backhand nedovolil Rodikovi nějaký útočný úder a tady už byl v těžké defenzivě. To je početes. A Karlovič je ale čím dál tím odvážnější. Teď hraje určitě nejlepší míčky na returnu. Zameteno, uklizeno v tomto turnaji. 10 odvrátil. Centimetry teď dělili Andyho Rodika. Tohle Andy Roddick nestihne. Ivo Karlovič teď zachoval chladnou hlavu. Dokázal utéci z dvojice matchballů, což by ho určitě mohlo posílit směrem k tiebreaku. Na druhou stranu je to Karlovič, který teď má velké problémy, nebo větší problémy na podání než Andy Roddick. Karlovič odvrátil, Andy Roddick vyhrál 7-6, 7-6 proti Karlovičovi.